A jiná než chci já. Je jaká je. Tak mi náhle spadla do klína. Je to piča, blbá blondýna. A že by už jsme byli online? Zřejmě ano. Zřejmě tedy ano. Já si v rychlosti zapnu chat. Připojování, a.k.a. Carlos de Onlineos, protože dostal balíkos. Vítejte v chatroomu. Tak, všechno by tedy opět mělo fungovat, páni a dámové. Vítám vás u pozdního nočního live motherfucker streamu. A žádný pičoviny okolo, žádný kecání, obkecávání. Zkrátka se na to rovnou vrhneme. Takže, opět jsme se posunuli v příběhu o něco dál, jak už jsem zmiňoval v posledním live streamu. Zabili jsme La Yuri i El Polito. Teďka máme, nebo teďka má na kánku tady nějaký Chartiza a El Messi Pichuiano, nebo nejco je to za kokota, prostě tyhle dvě mrtky. Tak, hele, máme nějaký dovednosti body, to jsem si ani nevšiml, ale ne na zbraň, takže to prcáme, to si vylepšíme až později. A teď si tady vybereme nějakou misi, co bychom mohli udělat, co tady máme poblíž. Hele, tady je bedna se zbraněmi. Proto nem, ta se vždycky hodí. Uvat pořádný luxusní zbraně, když už celkem mám lehce nějaký rozumnej, lepší arzenál, ale víte co? Vždycky je co vylepšovat, vždycky je co zlepšovat, takže piče. Ty motorky se ovládají lidi úplně nejvíc na hovno, to je prostě no na kokot. Takže musíme opravdu jezdit opatrně. Samozřejmě můžete vidět, že opravdu opatrnost je moje druhé jméno. Prostě. Musíme to hrát chvilku. Opět, jako každý díl, se to pokusíme hrát 100% profesionálně. Bez pičovin a věcí okolo. Kurva, to je jebání. Jiří Beneš, čau Carlos, jsi nehoráznej borec. Díky moc, Jiříku, já si to taky myslím, že jsem nehoráznej borec. Ne, já si prdel. Díky moc za pochvalu, kámo, vážím si toho. A kurva, dobrý. Skalka pevná, skalka vole jede. Piče, kurva, a už to lítá. Dobrý, žiju. Co žiju? Žil jsem. A co je hlavní? Doutník furt, vole, fajči, ako kokot. V pořádku. Jinak, páni a dámové, na YouTubeku se pomalu, ale jistě dostáváme ke hranici 8000, což je teda obrovský luxus. To samé na Facebooku, na fanpage, 3800, nebo kolik nás tam je. Stále se posunujeme, to opravdu výtečné, výborné, nás čím dál více a více, neskutečně si toho vážím. A snad jednou nás budou, vole, 100 tisíce, miliony, miliardy, vole, a kurva fix. Tak, Lucky Boy, Karlosi, dobrý večer, noční ptáků. Dokoukal jsem prasečák a live stream zrovna jede, no vidíš, jak to máš pěkně nachystaný. Mimochodem, když už jsme u toho Lucky Boy, viděl jsi i poslední Let's Talk? Lidi si to chválili, jak svině, se celkem tlemili z toho příběhu, co jsem tam vyprávil o ruské mafii ve Sportissimu. To se fakt celkem povedlo, ten příběh. Jinak, mohli jste si jistě všimnout, že oproti minulým dílům téhle Gamesy jsme teďka v trošku jiné části mapy, kde je to taková jakási hnusná poušť, vedchá, plesnivá. Všude samej kaktus, coitus, interruptus. Piče, co je? Jo, tady nás někdo vidí, hovno. Tak to ne, vole. Vezmeme sniper rifle. Jo, jinak ještě jste si mohli všimnout, že mám nový hledí. To je aspoň sniperka. Dobrý. Tak a my se tedy musíme dostat ještě nějakých 300 metrů, to znamená na tuhle základnu zřejmě asi prcáme, to jenom obejdem. Ještě tady je další nějaký kokot jeden. Od Pránskýho! Hoši, musíte uznat, že jsem profíkos, vole. Ty vole, snad na téhle poušti teďka nenajdeme majsteros, vole. Tak, Pavel Kobe, čau, jedeš bez kamery teď? Jasnáčka, kámo, zatím sta... Co tady je, kurva, zatetování? Ta skála má normálně kérku na sobě, je to normální. Jo, aha, tak je to celkem v piči, tady to asi nepůjde nějak obejít, to je na hovno. Já jsem tady doufal, že to... Jsem tady do téhle lokalitky malé vůbec nechtěl jít. Aby nás tady neodpráskli. Označíme zásoby, ty se hodí, jo. Kámo, Pavlíku, zatím budu chtít valit, co to půjde bez té kamery. Uvidíme, jestli si na to zvyknete, nebo budete stále rejpat. Protože je to zkrátka pro mě fakt pohodlný, jo.
A jak říkám, jsou live streamy, let's talky a tohle všechno, kde tu mou držku můžete vidět. Takže víš jak. The Endless, kámo, zdravím tě, ale co pak, tak to, že nespíš, ty máš vlastně, kurva. Ty máš vlastně odpolední, že, takže nechrápeš. Ej. Ej, tam je schovaný za tou, jak je, myslím, zdravotně. Hele, kámo, popravdě, jako je to lepší, lepším se, ale prcá mě, že prostě stále mám rimu, ty vole, stále vysoplím každý den hektolitry, vole, sraček. Dobrý, nevšiml si mě. Teď ho musím nějak odprásknout. Piče, vole! Vystrč tu hlavu, hajzle. Dobrý. Nevšimli si mě? Dobrý. Bez kamery stream, pohodka, jasný, odpo a super, že jsem tě stihl. Jo, ty vole, odpolední. Hej, je třeba, když jsem chodil do tvaruškáren, když jsem makal ve tvaruškárnách, měl jsem rádi odpolední noční, tak mě to odpolední vyhovovalo jak kdyby tak nejvíc, protože přece jenom jsem se taky vrátil v 10 večer a ještě prostě zbytek večera jsem měl sám pro sebe, jo. Bylo to takový, ráno jsem si mohl lehce přispat, pak do fitka, sice ten den jako je takhle jak kdyby celý zabitej, ale zase jak říkám, večer jsem přišel z práce po 10. a měl jsem jenom sám pro sebe ten čas, jo, což mi jak kdyby vyhovovalo. Jo, tady jsou oběšenci. Tam je nějaký chuj. Vypustíme ještě toho drona, jak to tady zčekne. Tady je nějaká vedlejší mise, ale já teďka... Jo, tady jeden nepřítel. Ale já spíš než tu vedlejší misi chci sebrat tu zbraň, ty vole. A ta je tady takhle nahoře, celkem na piču, tady v nějakým... Co to je? V nějakým, ty vole, hrusným baráku. Ty vole, čtvercoidním, obdelníkoidním. Zkusíme se tam nějak proplížit. Uvidíme, jestli to půjde nebo nepůjde, vole. Já člověče nesnáším raní, ale odpo je lepší a noční mám nejraději. Nejsou tam ty chytráci panáci. Hej, jako je fakt, že na noční taky, no. A když jsem makal taruška, tak na noční jsme tam byli pouze jenom my dva na celou fabriku, já a vlastně spolupracovník. A kámo, to byla anarchie, vole, jako víš co. Tuhej jak žádnej druhej. Pavel Kobe, tak snad mi stream zlepší náladu, dneska a včera to stojí za hovno. Kámo, samozřejmě se pokusím, abych ti tu náladu zlepšil a pevně věřím, že to půjde. Tak, rychle to tady přeběhnem. Kurva, se vždycky netrefím do těch dveří pochcanejch, ty vole. A je to v piče, už mě viděli. Hoši, vole, akce. Fire, dobrý. Fire in the hole, já se tady piče ne, a já jsem mrtvej, no prdele! To vám to zase začíná, ty vole. Jinak kdo neví, nebo kdo se teďka přišel, nebo kouká z záznamu, tak musíte pochopit, že, nebo vám to můžu i ukázat, hraju to na realistickou obtížnost, extrémní, režim simulace, realistický scénář, pičoviny, je to opravdu extrémně těžký prostě, to je fakt, ty vole, na kokot. A je to fakt prostě těžký, vole. Ruky boj, Karlosi a tvarušky ti chutnají. Hej, kámo, tvarušky jsou největší kentus a ty vole v životě jsem je nežeral. Samozřejmě zkoušel jsem je jíst, že ano, ale já prostě nesežeru nic, co mi smrdí, ty vole. No jasný, siréna, vole. Obávám se, že jsme v piči lehce. Já rychle tady zkusím, ty vole, do helikopotvory vlíst a zdrhnout, protože jinak to nemá cenu. Ve dvou to muselo být anarchie jak prase. Hej, kamá, ti říkám, že na té noční jsme byli dva na celou fabriku. Hej, takovej bordel, lidi, to těch příběhů, co bych mohl vám odvyprávět, to byste se pochcali, ty vole, to vám říkám, vole. Bejr právě dá 100 000 na YouTube, jinak zdar Carlosi. Adam 808C, ty vole, vidíš to, takže z Aleše Bejra je oficiálně, vole, vrcholový YouTuber. Teď mu během měsíce přijde ta, že? Teď mu během, piče, skalka. Teď mu během měsíce vlastně přijde, jak se tomu říká, ten YouTube button, nebo jak se té pičoví nadává. A tak jako jo, hele, Alešovi to přeju. To si budem povídat, Aleš si to zaslouží. Kdyby to náhodou někdy v budoucnu dostali jiný, třeba nejmenovaný pičus, to by bylo horší. Hele, dovedno, OK, jdeme si pro něj. Co je? Ty vole, co je? Kurva. Helikopotvoro. Hele, ale tohle se mi líbí, že mají udělali celkem realistický.
že to fakt hnedka nevybouchlo. 830 metrů, OK, tak se proběhne. A jsme v piči. Nepodá stále helikopotvora. Obávám se, že za chvilku umře. Lidi, vole, sestřelte tu helikopotvoru. Na se mrtvej, kurva, zas. Piče, to snad není možný, vole. Ten mě rychle oživil. OK. Fucking hell, vole. Jo, jo, a máš to, ty mrtko. Tak. Co je, taky nevybouchneš? Ha! Kdo je tady šéf, co, ty kundo? Kdo je šéf? Tak nasadíme si zase tlumíč. A opět jedeme styl akcí. Takhle dopadne každý, kdo mě nasere, vole. Čuráci. Tak, co píšete dále? Finances, nazdar Karle. Viděl jsi film Americký sniper? Teď jsem dokoukal, ale co Vačna teď streamuje, tak dokoukat na tebe. Fireland, byl jsem na tom v kině, mám doma speciální edici, steelbook. Hej kurva, další helikopotvora, to si děláš prdel. A zbožňuju ten film, jak říkám, byl jsem na něm i v kině, mám doma steelbook, americký sniper, americký sniper, film od Clinta Eastwooda s Bradleym Cooperem, zbožňuju ho a píče další helikopotvora, ne po mně. Piči prostě, zase mrtvej, ty vole. Zdár, zachránil si mě, přemýšlel jsem, co budu dělat, tak plán jasnej. Tomik 94, no vidíš to, kámo. Pěkně takhle, před spaním na chvilku, chci zlepšit náladu. Hej, zničte tu helikopotvoru, parchanti. Ty vole, jo. Hoši, druhá helikopotvora, co je tuhá. Ty vole, říkejte mi... Piče, tady padám ze skal. Říkejte mi, vole, masovej, ne, říkejte mi maslovej, vole, vrah helikopotvor. To jsem já, vole. Lidi, to jsem já, vole. Maslovej vrah helikopotvor, prostě, a.k.a. Dobrý, sedeme na to, teďka tady si jdeme tady pro dovednostní bod, styl akce jak piča, nejdřív to tam zkontrolujeme, co tam je a není. Zabijeme teroristy okolo a nedívej se na něho, nebo jak se to říká. Adam 808C, snad toho dosáhneš i ty, přál bych ti to. Díky moc, kámo, samozřejmě dělám, snažím se proto dělat opravdu cokoliv a samozřejmě tohle je hlavně i o vás, jo. Kdo mě jak podpoří, prostě řekne o mě kámošům, bude sdílet moje videa a podobné píčoviny. A na druhou stranu, víš co, chci to, beze sporu to chci, ale jak kdyby ne za každou cenu. Budu rád, když toho někdy dosáhnu, jestli toho dosáhnu. Za 2 roky, za 5 let, za 10 let, jo, ale samozřejmě byl bych za to velice rád. To nebudu říkat ani jedno, ani druhý. Tak, zkontrolujeme to. Co pak to tady máme? Slyším tady nějakého ožralu, ty vole, tady huláka. Ale tady to vypadá, že je vzduch čistý, ty vole. Tak snad ano. Nebo absolutně jako nevím, ty vole. To asi tady hulákají nějací lidi, ty vole. Já jsem myslel, že to tady jako jsou ožrali teroristi nebo něco, ale asi ne. Tak se bereme dovednostní bod. Dobrý. A co jsou tady ty auta, ty vole? Co znamenají ty auta? Jo, to je, že se vám dostat dovnitř. Aha, to je nějaká mise. A co to umí? Vyhoďte do vzduchu jeden ze vstupů do stanice. A pak co? Ungarda, zdarec Carlosi. O co jsem přišel? Kámo, před chvilkou jsem začal streamovat, jedeme pohodičku, lahodu, jahodu. Takže v cajku, o nic moc nepřišel. Tak já si teda už dám nějaký ten dovednostní bod. U zbraní furt nemůžu, dron, předměty... Třištivý granát. Třištivé granáty jsou vrhací výbušiny, děkuji za info, používané ke zranění cílu v malém okruhu. Jo, takže mám jeden granát navíc, OK, tak to si dáme.
A dáme si teda C4. Ty vole, to je zas nadčas, to nemám rád, tady tuhle čurákovinu. Dobrý. Oši s tím doutníkem jsem řezník jak piča, to musíte uznat. Kurva, zezadu, parchant. Ty vole, už nám utíká čas, kurva. Hoši, a vy jako neutočíte, nebo co, vy parchanti? Dobrý, tuhej. Ale já už jsem zraněnej. Další tuhej. Ty vole, to stihnu. To stihnu úplně nejvíc na pána. Hacknout, dívejte se, vole. A mám to. Ha! Kurva, já jsem dobrej, to není možný, ty vole. Jako fakt musíte uznat, že se lepším, vole. Stream od streamu. Ty pičo! Jdeme do hajzlu. Co jsme splnili, prcáme na to tady. Dělej, seber auto. Nasedněte, parchanti. Pojď, černej. Dobrý, jedem. Pohodka. Tak, a co tady máme dál za mise? Psycho CZ96. Jak vidím, tak jsme se tu sešli my zklamání banama. Co? Jo, zklamání babama, sorry. Já už všude vidím jenom bany, vole, a jiný pičoviny. Tady máme taky nějaký dovednostní bod. OK, jdeme si pro něj. Tyhle, to musíme vyjet nahoru, to nevím, jestli tady tím autem to dáme. Ale zkusíme to. Pavel Kobe. Zklamaný je málo, akorát je to sere nejvíc. Člověk se snaží, ty vole, pak řekne pár blbejch vět, ty vole, a už je zlé. Hele, kámo, pokud jde o babi a o to, že řekneš pár blbejch vět a už je zlé, ale víš co? O tom to je, babi jsou prostě... Víš co? Žensky jsou prostě žensky, no. To je těžký s nima, ale bez nich to bohužel nejde, no. To je těžký, víš co? Na druhou stranu, pamatuj si jedno starý moudro, co se říkalo jako teď bez srandy, jedno starý moudro, který, vole, myslím, už říkal Čingis Khan, vole, a pičo, ten, myslím, Hitler. Válka je horší, prostě, jo. Babi jsou a budou. Na každého někde čeká ta pravá, na někoho třeba někde čeká ta levá, jo, to nikdy nemůžeš vědět, ale ser na to. Hlavní je, že za pár dní mít nemás efekt novej, víš co. Tak, snad jsem tě podpořil. Tak, podíváme se, co tady máme. To mi povídej, kámošu. The Endles, přesně, bez nich a ani s nima to nejde. Hej, kámo, The Endles, líp bych to asi neřekl, prostě, fakt, ale úplně přesně. Prostě bez nich to nejde, ale s nima je to peklo, vole, na talíři. Ještě, že Peťuli na vedle už spí. Tak, tady jeden parchant. To mi chceš říct, že tady jsou akorát dva. To se mi nějak nechce věřit, vole. No vypadá to. A na tohle celý malinký letiště, že by byly jenom dva parchanti. No, uvidíme. Počkat, tlumič nemám. Nasaď si tlumič. Tak, dobrý. Psycho CZ96. Tak teď si potěšil, Kájo. Jo, takhle, sorry, já někdy neumím číst. Tak víš co, taková je prostě pravda. Ježišmarja. Přehoď si ty kulky. Mass Effect Andromeda si myslím, že nás nesklame. To je prostě, víš co. Pavel Kobe. Místo toho, abych obulil maximálku v gymu, tak mě rozbolí tohle. Vysrat se na to. Přesně tak, ty vole. Já vím, že se o tom snadno mluví, ale hůř se to jako řeší. Je to všechno? Snad jo, dobrý. Tak, tady jsme sebrali nějaký dokument. Ty vole, odkaď! Do prdele! Parchat jeden nějaký, vole, obrněnej kokotko. Adam, máš nějaký názor na Grznára versus Babiš? Mně to přijde vtipné.
já jsem o tom mluvil v posledním Ásku, Grznár versus Babiš, a samozřejmě zopakovat to můžu. Tohle celkově jako komedie, víš co, to je prostě... Na jednu stranu si troufnu říct, že mnoho z nás by chtělo, aby Grznár uspěl, to pozor. Ovšem, piče, odkaď zas. Ovšem, realita je taková, že jako s tím absolutně nemůže nikdo nic jako zmoct, jo, nebo já nevím, jak to přesně nazvat. S tím nikdo nic nezmůže, jo. A na tož prostě, víš co, nějakej trouba z fitka, ty vole. Dobrý headshot, sice opožděně, ale je tam. Dobrý, tuhej, jak žádnej druhej. Tak ještě tady se bereme nějaký dokument. Kurva, jak se senka dostanem? Ty vole, jak do toho baráku? Jo, tady jsou nějaký zásoby. Tyhle, označ ty zásoby, kurva. Jak se dnes máš, Karlosi? Hele, Ungadalfe, dneska to bylo celkem zvláštní. Já jsem to říkal i v denním vlogu, který ovšem jde, že vás za pár dní. Ale já jsem se dneska ráno probudil, šel jsem do fitka ráno. A probíl jsem se nějak o 8:45 a byl jsem úplně kantáre, já jsem se nebyl schopný probrat, já jsem úplně prostě mrtvej a tak jsem teda byl ve fitku jenom do 12, pak jsem šel dom spat dál a pak jsem se teda nějak probral a večer jsem šel posilovat, dneska jsem cvičil od 7 nebo od 7:30 do 8:45, proto ostatně streamuju tak pozdě. Ty vole, mám řídit letadlo, to zase bude prdel. A dneska to byl fakt takový jako zvláštní den. Takovej unavanej, takovej unavnej den, takovej vole roztahanej, vole vygajdlanej, vole jak pičo stará vagina, no zvláštní to bylo. Pořídil jsem PS4 a jak jsem na tebe koukal, no ale ten aim, kámo, jak ty to děláš, já jsem zvyklej na myš, tak jsem levej jak prase. Hej kámo, to jsem byl aj já z začátku, jsem říkal ty vole, to se v životě nenaučím a děj se na mě teďka, jaký jsem killer. Ty to se fakt naučíš, kámo, prostě. To se fakt naučíš, ty vole. Tak, kurva, letiště. Pojď. Jinak, kámo, jestli máš PS4, jak můžeme zapařit spolu někdy něco. Do prdele, dobrý, tak teďka to nedá. Tak to bylo, jak se tomu říká, na zkoušku. Musíme to zkusit ještě jednou. Tak, teď se rychle otočíme. Wow, pojď. Je to strašně těžký, vole. Píče, to se nedá, vole. Ty vole, tam ani nedoletím, kurva. Pojď, přistávej. Dobrý. Jo, napáda. No je to fakt celkem jednoduchý s tím přistát. To není nějaký L2 šturmovik, vole, kde jsi sprdl špatným směrem a havaroval, vole. Tady to jde fakt celkem v cajku. Tak, The Endless. Zatím jedu Fifu, tam jakž tak jde, zatím mám jen Fifu a Last of Us, hele. Seznamuju se, ale klidně bych někdy moc rád, když ti nebude vadit hrát s lamou. Hele kámo, jako zcela upřímně, já nejsem moc dobrý hráč, já si myslím, že lamy budeme oba dva, ale tak jako víš co, bude čurina a o to jde hlavně. Víš co, hele, nejsem profi gamer a v životě nebudu. Ale prostě víš co, hraju, protože mě to baví, protože chci, aby to bavilo moje fanoušky, prostě vás, aby to bavilo moje diváky a o to přece ne. A jestli budu hrát s někým, kde je horší jak já, tak to je dobře, rozumíš? Protože to aspoň bude vypadat, že mám skill, kdybys byl lepší jak já, no tak to bude horší, jak to na tebe, vole, tak to s tebou nebudu chtít hrát, vole. Vždycky, když už s někým hraju, tak musí být horší, to je prostě pravidlo, rozumíš mi? Takže jako kdybys byl lepší, tak bys tě v prvé řadě nasral, protože PlayStation máš teda pár dnů, nebo jeden, dva dny a už bys byl lepší. To jako to by tak nešlo. Jo? Rozumíš? Tak, tady máme vyletět na tu skalku, jestli to chápu dobře. Adam, dlouho uvažuji o nějaké konzoli, na PC mě to už nebaví. Momentálně bych si pořídil PS3. Myslím, že to má cenu, nebo mám došetřit na PS4. Kámo, určitě si koup 4, anebo si počkej a kup si Xbox Scorpiona, který vyjde v listopadu. Ale jako 3 PlayStation si nekupuj, na to už se přestávají dělat hry a podobně. To jsou vyhožený peníze, kámo, fakt. Ty vole, tady je nějaká hnusná zevcaná základna. Jo, tady už jsem byl vlastně, tady je to moc těžký, jo.
Co je třeba tohle? Příběhová mise, vole. Ale půjdeme na tuhle příběhovou misi, zkusíme to udělat tady. Dobrý, dobrý, dobrý. Neboj, budu horší určitě, tak je to v pořádku. Časem bude taky teď, časem budu taky teď prožívat něco podobného, ale jsem už zklamaný, že mám v piči. Už neřešte furt ty babi, nebo se z toho svoknete, kurva. Ugandav, já mám PS3 a skoro vůbec na ní nehraju, protože když to zapnu, tak s tím rychle jebnu o zem a jdu na PC. Nemám skill na ovládání s ovladačem. Nebo na ovládání ovladače. Kámo, jak říkám, všechno se naučíš. Hele, my teď uděláme jednu jednoduchou, prostou, sprostou věc. Get to the chapa! Tak pojď. Vole. Jsem Superman! Na kurva! Kurva! Čo, zapínej! Ježiš, to bylo ochlup, ty vole. To bylo sakra ochlup, ale dá jsem to úplně nevíc na pára. Musíte uznat, že tohle bylo hodně dobrý. Tak, najděte nějakého asistenta. Je tady nějaký asistent? Dobrý, já vypustím, vole, drona a jdeme hledat nějakého asistenta. Ty pičo, tady těch borců je, vole. Tango, ty pičo, Tango a Cash, vole. Ty vole, málem si nás všimli. Hej, tady to nevypadá, ale vůbec dobře, vole. Tady pokud si nás všimnou, tak se obávám, že budeme v piči. Aha, tady jsou tady Unidad. Tohle jsou speciální jednotky, jak vidíte, jsou opaceřovaní zmrdí. Masový, vole, máslový vrazi. Že by byl tady ten parchant? Zkusíme vletět dovnitř. Ne, ty vole. Hoši, tak tady to prdel nebude. Tak jo, já označím tohodle, tohodle. A tohodle. A jdeme to tady pomalu zkusit vyčistit. That's 10 targets. Check your targets. We got civilians all over the place. Už to je v piči. To je moc těžký, vole. I'm engaging tables. That's a kill. Tak, dobrý. Pár chujů jsme zabili. Ale nám to zatím piču platný. My tady musíme najít nějakýho, vole... Kartizova asistenta, ten Kartiz to je, nebo jak se to, Karzit, sorry, to je Kartiz, ale Karzit, to je vlastně ten boss tady tohohle kraje. A my teďka máme najít nějakého asistence, vole. Znám to, kámo, ale mě už pojebala po druhé, tak už bych ani nic nechtěl. Hele, víš, co se říká, do jedné řeky dvakrát se ucho utrhne, prostě pokud jsi s babou a vole, dvakrát tě pojebala nebo něco, ty vole. Ježišmarja, se to zakáču tady. Ty jsi tady trošku sekl, co kámo? Hej ty vole, kde je ten pičus? A tady to vypadá, že by mohlo být. Aha, to vypadá, že bude tady ten kokot, protože tam je to opevněný jak kráva. To vypadá, že zřejmě zde. Tak počkat, já nejdřív... Počkat, já označím teda tři kokoty. Jedna... Jedna, dvě, tři. A zabiju tohohle pičusa.
Tak. Mise splněna. Jo, jo, jsem ho měl zabít a ani nevím jak, ale zabil jsem ho. Pohoda, lahoda, jahoda, ty vole. Tak, ale teď teda radši zdrhnem, protože tady to bude horký určitě. Takže rychle do pryč, vole. Hoši, nemám čas na vás čekat, vy se ke mně už je teleportujete, parchanti. Tohle bylo hodně dobrý. Tak a půjdem teďka kam? Co tady tohle? Zástupce. Prcám na to. A co je tady ten vykřičník? Příběhová mise. Hovno! Hele, tak víte co, tak jdeme už zabít toho Kartizu, co říkáte? Nová mise, najděte Kartizu. OK, jdeme na něj. Ten bude na tomhle ostrově. Jestli tam kurva teda doletíme. Dobrý, dobrý, na pára. Tak já nevím, jestli už je toto hlavní, že ho mám teda zabít. Ale, ty vole, počkat, po nás jde ten Unidad, nebo? Nevím, prcává to. Ale my jsme ve stavu napadení, vole, to je jako celkem v piči. Jo, tak, a co tady mám teda udělat? Rozsekat ho na prach? Tak co myslíte, půjde to jako styl akce, anebo... Půjde to jako styl akce, anebo... To zkusíme rozsekat z vrtulníku. Rozsekáme to, vole. Pojďte, pojďte, pojďte. Máte tam rotačáky, volové, takže, vole, střílejte, co to jde. Pojď, rozsekávejte to na prach. Ty vole, odkaď do tady o nás, na nás střílí, kurva. Ale jo, jako borci to dávají, už jich hodně zabili. Tam na schodech, ty vole, kilni ho. Ty vole, nevidíš ho? Zab ho. Dobrý, další mrtvej. Tak, někde tady přistanem. Tady mezi těma helikopotvorama si myslím, že přistaneme úplně víc na pána. Nádhera. Tak, sundáme si tlumič. Dáme dávky. A jdeme na ně. Takže. Najděte Kartizu. Karzitu. Kurva, proč mu říkám Kartiza? Karzito! Jseš kurva. Dobře, tak logicky. Na tomhle ostrově, kde ten zmrt může být. Bude tady někde nějaká tajná rektální místnost, anebo bude v téhle barabízně. Nikde jinde nemůže být. Ale Sofín, hezký večer, všem lidem dobré vůle. Vždycky pozdrav, taky tě zdravím, kámo. Tak jo, jdeme najít toho parchanta a killnemo. Hovno, že by byl tady. Hovno, už je tady. Tak ho vyslechneme. To je debil se svým právníkem. We're in the big leagues, asshole. The only thing your lawyer can do now is make sure your will's in order. Hey, hold on now. Let's work this out. How much? Kolik chceš prachu? 500 táců. Hej, tak to by mi člověče stačilo, vole. I don't give a fuck about money, Carzita. I work for the US government. We spend billions of dollars on hand sanitizer alone. Pork barrels, fuck face. Co ode mě chce? Chci se znát všech lidí, které kdy tenhle tvůj resort navštívili.
Počkej, je mrtvej nebo ne? Už jo. Dobře. Tak a teď tady máme, počkat, co tady máme teďka udělat, nebo to je všechno? Pičo, odkaď! Hoši, tak mi pomožte, ne? Hoši, tak mi pomožte, vole! Už ho zabili? Jo, šikovní. Tak počkat, ale já jsem myslel, že už to je, vole. Ještě jedna mise asi. Ještě jedna mise, co tady mám teda udělat? Co je tohle? A to už je nějaká, nebo to je furt ta část. A tady něco máme? Najděte server. Tak to dokopeme teda, co myslíte? Když už to máme takhle rozehraný, tak rovnou doděláme tady tuhle část mapy, vole, s kazetou, nebo jak se ten kokot jmenuje, já to furt zapomínám. A budeme to mít, a.k.a. Ahoj Karlo, zdravím tě, Johnevicu, zdravím tebe i tvýho psa. A jdeme teda na tu poslední část. Počkat, vezmeme si bojový vrtulník. A tady jsou všechny stejný. Ne, nejsou, tenhle má rotačák. Jo, oni mají všechny rotačák. Pojďte nás sedat, volové. Máš HBO GO, koukáš na seriál Team 6, kámo, nemám. Ani nevím, co je to za seriál, teda, abych se přiznal. Jestli to náhodou nějaký porno. Takže, najděte server, OK, jdeme hledat server. Abyste pochopili, máme najít Brothers server. Tak. Hej, proč se z toho vrtulníku, ty vole, jak si fajčí, když se ještě nedoje? Pičo, ty pičo. Ty vole. Hej, ten vrtulník jaký si celý vetchej. Tak, ale já dám příkaz útoku. A jdeme rozsekat, vole. Pojďte, pojďte, dávejte, dávejte. Tak, nepřítel zabít, OK, OK. Už jsme jich pár killnuli. Hoši, hoši, co je, vole, střílejte. Ty pičo, co to tam vybuchuje? Hoši, neflákejte se, kurva. Tak, dobrý. Bude ještě někdo? Tam je sniper, ty vole. Ty vole. Ty vole. Ty vole. To prdele práce. Kurva. Přistaň. Dobrý. Dobrý. Ježišmarja. Už rychle pryč. To je v piči, vole. To je trošku v piči. Snajpera, o snajpera se postarám. Vystrž hlavu, parchante. Říkám ti, vystrž hlavu, parchante. Ha! OK, jdeme dál. Tak musíme tady najít teda ten server, Brothers server, jestli to chápu. To je ono, ne? To je přece ono. Ha, ty vole, dívejte se, já jsem to našel na poprvé. Píče. Píče, ubraňte. Tak to je v prdeli. Tohle je strašně těžký, ty vole. Tak počkat, já zavolám. Nájemný zabijáky nějaký. Střelba, hoši, a musíme to 3 minuty udržet. A to je strašně těžký, vole. Operace lidský štít, kryjte se za negry. 3 minuty tady prostě musíme být, no jasný, vole, chopper. Jasný, dva chopři, vole. To si děláš prdel. Jak mám, kurva, bojovat? Na druhou stranu ty helikopotvory sem přece nemůžou přiletět, vole. A to, počkej, co je, hoši, proč umíráte vy dva?
Na druhou stranu ty vrtulníky tady do tohohle baráčku přece nemůžou vletět, no tak já tady vydržím, vole, ještě 2 minuty a prcám na ně. Aha, tak jsem vydržel. Kurva, dobře, to se moc nepovedlo, uznávám, vole. Pičí, vole, chvíst. Já tady prostě budu zalezlej, vole, až čo, do skonání světa. Ty vole, moji spolubojovníci jsou všetci 3 mrtví, vole. Obávám se, že se k ním za chviličku přidám, vole. Hoši, to je v piči, já úplně vidím, jak tady pobíhají. A ještě minutu a čtvrt, ty vole, to nedám. To je v prdeli. To je ještě strašně dlouhý, kurva. Do piči! Minuta nám ještě chyběla, vole. Ahoj Carlos, jedna serious questions. Uvažoval jsi, že bys si ustoupil z té, které tvoříš a zaměřil se spíš na kvalitu a obsah videí? Myslím, že spousta fans by to uvítala, že by to hodně nových lidí přilákalo. Díky za odpověď. Ty jde o to, lídr CZ666, samozřejmě dobrá otázka, ale dívej, jde o to, že já ve směs teďka všechno, co točím, tak točím jako úplně nejvíc v klidečku a pohodově tak, že mě to absolutně v ničem neobtěžuje. To znamená, příklad, denní vlogy, pohoda. To jsou prostě okamžiky ze dne, jednoduché natočení, úplně v klidečku. Livestreamy, zapnu prostě livestream, ty vole, natáčím si, pohoda, absolutně bez toho, absolutně bez problému. Tréninkové videa, jednoduché jak facka, prostě kámošovi půjčím mobil s kamerou, natočí to a ty vole, víš co, taky pohodička. Rozdělím to na 4 pasáže, úplně prostě bez problému, ježiš, to je debil, úplně prostě bez problému natáčení, jo. Asky a let's talky, to jsou vůbec ty nejjednodušší videa, to prostě zapnu kameru, zaměřím si ju na tlamu a natáčím. Víš co, pokud bych chtěl točit jako, aby ty videa, jakýkoliv videa, byly nějak kvalitní, zpracovaný, podobný střihy a efekty a takový pičoviny, aby to zkrátka působilo, a nevím jak to říct, vole, no zkrátka, aby to působilo jako víc profesionálně. Tak to už by musela být práce, která prostě mě nebaví, jo, co už bych prostě neto. To už prostě, víš co, to už, já bych na to neměl často dělat, ani bych to nedělal, ani to dělat neumím, jo, to je prostě těžký, vole. Ty vole, už si nepamatuju, kde ten server pochcanej byl. Piče, kde byl ten server? To je v prdeli, vole, já už tu misi kurva nedám prostě, já už tu misi, vole, se na to můžu pojebat tak maximálně, vole. Ale Zofin, četl si, že chcel natáčit další Matrix, hej kámo, vím o tom, ale prostě, vole, nevím, no. Bez Keanu Reevese má tam hrát vlastně ten, jak on se jmenuje, ten Jordan, ten co hrál Creeda v tom novým roky, nebo jako ve filmu Creed, a jako nevím, no. Prej Karlo si denní vlogy OK a chce to taky noční vlogy 18+, to by byla sledovanost. No to asi jo, ale to člověče nevím. To je prostě v piči, no, to už nedám teďka, vole. To už prostě teďka nemám šancu dát, vole. Samozřejmě každému, pokud jde o ty videa, jak vidím, co tady teďka píšete, každému se líbí něco jiného, ale jak říkám, všechno, co dělám a dělat budu, to si pamatujte, tak prostě vždycky budu mít tu tvorbu takovou,
aby mě to bavilo. Poněvadž jakmile bych měl začít cokoliv dělat nějakým stylem, že bych se do toho musel nutit, tak prostě by to bylo v piči. A prostě vím, že bych s tím prostě dřív nebo později seknul a prostě, že mě to štvalo, obtěžovalo, což prostě nechci. Mě to teďka, cokoliv co natáčím, tak mě prostě teďka baví. A to je pro mě strašně důležitý a proto vždycky můžu s čistým svědomím, s jistotou říct si, ty videa, co teď natáčím, budu natáčet i dále, protože mě to právě baví. Kdybych to měl dělat jakkoliv jinak, zřejmě už bych se musel nutit a zřejmě už by mě to nebavilo. A šlo by to poznat, jo. A to je třeba, ano, může to být v nějakých ohledech, jak kdyby cena za to, že třeba u některých videí nemám větší sledovanost, jo, nebo podobně, že to nemám sestříhaný a podobný pičoviny, ale úplně jednoduše, to je prostě cena, kterou jsem ochotný obětovat, nebo jak to jinak nazvat, protože, jak říkám, tak jak to dělám, teď mě to baví. To je pro mě to nejdůležitější. Tak, hlavně to musí bavit autora, přesně, jinak by to stálo za nic a svoje diváky si to najde. Přesně jak píše do Endless, kámo. To je vidět, že ty prostě víš, vole, máme podobnou mysl, vole, my dva. Karlo se nastříjí a efektivně videí, přesně tak, vole. Hej, kde je ta pochcaná budova, kterou potřebujeme najít? Hej, to je v prdeli, já už tu budovu prostě do piči nenajdu. Je to tady tahle hnusná budova. Navíc ještě prší, bouřka je hnusně, ano, ano, tahle budova. A 3 minuty je strašně dlouho, vole. A ještě do toho ti čopři pochcaní. To je prostě strašně těžký teď, ty vole. Nemůžu nějak vlíst. Kurva, jsem se tě lekl, debile. Nemůžu tady někde vlíst a schovat se prostě na ty 3 minuty, ty jo. Jaký granáty, děláte si prdel? Běžte do hajzlu s granátama. Tak, pokusím se tady být takhle na 3 minuty zalezlej a prostě prcám na to. Ošit někdo na nás rozjebává granáty. Tady normálně kurva lítají granáty vzduchem. Hoši, bojujte, já vám věřím, já vás tady budu kryt. Jinak vpravo můžete vidět, jak naši jak je zabijou, vždycky zabít nepřítel, 5-5-5, dívejte se, vole. Aha, ale už 2 naši jsou mrtví, vole. Je celkem v kundě. Ale já jim věřím, ještě necelý 2 minuty, aha, a už jsou mrtví všetci 3. Takže se obávám, že za chvilku budu mrtvý a já. Rychle přebí. Dobrý. Takhle bych je mohl zabíjet pomalu postupně všechny. Ty pičo. Aha, tak asi nemohl. Přebí, dělej. Granát. Uši to. Do piče. Do prdele! To nemá prostě šanci dát, vole. Do píči, vole. Hej, tady tuhle misi budu muset udělat zřejmě, až budu mít víc vytuněnej svůj tým. Já potřebuju, aby ti moji spolubojovníci toho víc vydrželi. Protože to prostě oni umřou strašně rychle. A já potřebuju, dívej, když dáme dovednostní body tým, já potřebuju, aby hožev na to s tým, abych ju měl o mnoho lepší. Cvičení rebelové, aby byli lepší, no prostě všeráci čuráci. Rychlost oživení, to mi je celkem na hovno, vole, to si strčte do análu. To je, vole, na piču, to je na piču. The Endless, jasně, že stejná mysl, kámo, mega mysl, hej, kámo, mega mysl, úplně zbožňuju ten film, ty vole. Fyzická stránka, počkat, bezbolestnost, jo, to se hodí.
Dobrý, dobrý. A ještě tady máme tichý běh. Taky se hodí, taky se hodí. U téhle míse se docela zapotíš. No spíš poseru, než udělám, vole. To je, vole, tady tuhle misi musím udělat někdy později. Co je tady tohle? Pičovina. Tady nějaký dovednostní bod. Jdem se brát ten dovednostní bod a pak tady máme jinou chujovinu. Ty pičo, ten dovednostní bod je 2 km daleko, vole. Nekecej, že mega mísl, já to viděl milionkrát snad, že by fakt ta mísl. Já jsem to viděl, ty vole, poprvé úplně náhodně. Myslím, že na HBO nebo někde v té době, když jsem si jako ještě platil tady ty kanály a podobný pičoviny, teďka už si je neplatím. Ale v té době se prostě se nudil nějaký podvečer, jestli byla sobota, neděle. A přepínal jsem programy a zrovna tam byla mega mísl, zrovna to začínalo. Říkám, ty vole, co je to za pičovinu, podíval jsem se a teď jsem viděl, že v dabingu je Brad Pitt, vole, a takhle. Říkám, ty vole, to vypadá si na velkorozpočtový animák. Vždycky poznáte kvalitní animáky většinou. Poznáte kvalitní animáky podle toho, kdo je v Americe daboval. No a když jeden z hlavních hrdinů dabuje Brad Pitt, tak je jasný, že se tomu filmu jako věřilo. Tak jsem se na to začal dívat a já jsem se začal tak tlemit, vole. To je taková chlávačka, že ty vole, já to mám doma na Blu-raychu. Viděl jsem to už několikrát, ty vole, fakt taky, tak pětkrát. Nebo já fakt nevím kolikrát, no hodněkrát, možná i více jak pětkrát a vždycky se u toho natlebím jak malý děcko, vole. Tak, tady máme autíčko, tak se tam dojedeme. Psychoce 96, kardiku, kolik stojí na 3 měsíce? Spolupráce na 3 měsíce, ježíš, 5 000, je to ze vším všudy. To znamená tréninky, jídelníčky, 3 měsíční vlastně konzultace, plus cvičení se mnou samozřejmě. Ideálně, kdybychom se i mohli vidět, nejenom dálkově, ale abys občas i přijel. Zkrátka úplně ze vším všudy, pětkáček. Tak. Ježíš, to je hnusný počasí tady, kurva. Že bych ani Bolivice nevyhnal. Počkej, to na nějakým ostrově, nebo kde to je, vole? Jo, to mám jako takhle celý oběd. Prcám. Vezmu zkratkou. No, dobře, zkratka se moc nepovedla. Ale to už dojdu, 600 metrů, to už není tak hrozný. To už doplavem a dojdem. Kurva, to je počasí, mohlo by se konečně rozednít a přestat chcat, ty vole. Kuba U, nazdar Carlos, peč se cukrovýma sladkostma. Kámo, prasečák mám teďka v sobotu. To video vlastně, ten denní vlog, to mám předtočený. Ale, jak říkám, prasečák mám za pár dní. V pátek na výzvu do kina s přítelkyní s Peťulinou jdeme na Konga, ostrov Lebek. A pak si nakoupíme sladky a opět v sobotu nás čeká prasečí den. Tyjo, už se zase nemůžu dočkat, tyjo. Fakt se těším jak malá holka. Pojď, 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 vylez to. Takže dáme si tlumíč. Ne, počkej. Teďka ho mám, ten tlumíč. Tak, dobrý. Ale Sofín, myslím si, že by bylo dobré, kdyby si třeba 15 minut před streamem na Twitch udělal třeba půlminutové video, že jdeš streamovat, protože YouTube máš nejvíc odběratelů. Kámo, já vím, no, já vím, že bys to dal udělat i takhle, jako párkrát jsem přemýšlel, že bych to tak nějak vždycky řekl, nebo podobný chujoviny. Na druhou stranu, jako ono, ten Twitch pro mě není absolutně priorita, kolik tady bude nebo nebude lidí. Já se spíš dívám na to, kolik potom lidí kouká na záznam těch live streamů na YouTubeku a o to mi jde přece jenom více, víš co? Jo, ono, kdo fakt chce se na to dělat naživo, tak si k tomu tu cestu najde. A většině jako lidí, obrovskému procentu lidí prostě stačí ten záznam. A tuhej jak žádnej druhej. Jo, takže já to zase až tak moc nehrotím, až tak moc neřeším. A navíc ono zase fakt, že když je nás tady třeba kolem těch 15, 20, tak
jsme si schopni všetci psat, jo? Přece jenom kolikrát, když jsem to nějak oznámil, nebo nějak se to prostě sešlo a bylo nás tady třeba 50, 80 a takhle, tak to už je takový těžký, vole, všem odpovídat, vole. Tak. 120, kurva, vodka, kdo si mě všimá? Tam je jeden pičus. Tuhý jak žádný druhý. Hej, s takovýmhle hnusným počasí si mě přece nemůžou všimnout, když tady takhle, když to tady takhle proběhnu. Obávám se, že jsme v piči. Aha. Odkáď kurva, prečo? Nestřelejte po mně, mír, lásku. Prcá vám na nějakého sikária furt. Počkejte, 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 počkejte. Pojď, pojď, pojď. Dobrý, dobrý, máme to. Tak, bod dovedností, OK. Piče, ještě že ho sebral, vole. Na poslední chvíli. Tak. Já to mám tak, že se nejraději koukám na livestream a záznam nesleduju. Však jasný, u Gandalfe, no, každý to má trošku jinak, no. Cvičíš v současnosti, myslím, když jsi nastydlý. Ano, už ano, jako když se mi ta nemoc rozjížděla a když volete teprve všechno začalo, tak jsem samozřejmě měl pauzu a teď už se tak nějak rozumně léčím. Takže teďka už ano, teďka už normálně bouchám, teďka už normálně cvičím, co to ne. Moc snažím se, ale samozřejmě poznávám na sobě, že nestačím s dechem. Jak mám tu rýmu, tak prostě se mi špatně dejchá, vole, a je to na hovno, no, ale bouchám, samozřejmě. Kolik bylo na streamu lidí, když jsme tam byli s Bejrosem a Čertem? Ty vole, to nás tady bylo, já přesně nevím, jako to se můžeš podívat z záznamu, ale jestli kolem 120, 140, já už si to fakt prostě nepamatuju, ale jako tak nějak, no. Bejr a Čert mají mít odvetu s Liberou, ještě za toho Moncla. Já si myslím, že Aleš Bejr už se jako do fightu hrát nikdy nebude. A jako prostě nechce, no, už co, to je třeba respektovat a jako proč ne. Bohužel, prostě Aleš, on se vydal jinou cestou, měl teďka ty bezdomovce, že jo, hledá se, vole, Majsneros a tady tyhle chujovi, já to teda moc nesleduju, úplně minimálně, jako trošičku v obraze jsem, ale takhle to moc nesleduju. No a chystá nějaký jiný projekt, neví přesně co, jako, rád, jako řekl bych to, ale on sám mi neřekl přesně co, takže jako uvidíme, co s tím bude dál nebo ne. A jídelníček udržuješ, i když má rodiš? Ano, jídelníček udržuju vždy za každou cenu. Jo. Karlo, si nekoukal si teď na ty nové mapy, co mají být v Battlefieldu jedničce? Hej, ne, ale viděl jsi tam, kámo, kdo to píše, Pavliku, viděl jsi tam ty narážky na ty zombiky, že v tom rádiu se ozývají zombičí zvuky, pak prý v nějaké místnosti se zamčenýma dveřma jsou nějaký zvláštní zvuky a takový chujoviny, je to fakt jako celkem zajímavý. Jo. Piče, já padám, jo. Tak, přistaneme tady na kopci. Pičo, badík, pičo, badík, pičo, KGB, dobrý. Tyby, tyby! Tady Borec píše. Život velží! Tak. Kde kdo je? Tady je jeden pičus. Tyba, to se mi nechce věřit, že tady víc těch pičusů nebude. No, tohle zatím teda odprásknem. Druhej. Tady vidím druhého pičuse. A jsme v prdeli, kurva, hajzl, kokot Carlos, vole, se neumí trefit. Jdem je rozsekat na prach, vole, už se nedá nic dělat, vole.
your step. These guys know something's up. Rozsekejte na sračku. Hej, po nás střílí teďka kurva kdo, neříkej, že fakt zas vrtulník. Hej, já se na ty vrtulníky můžu pojebat. A jsem mrtvej, vole. Jsem tam taky skočil jak piča, že jo. Vůbec jsem neviděl to v tom Battlefieldu, kde to najdu? Hej, já jsem to viděl v replay, kde to ukazovali. Hele, ne premium na ten Battlefield, ale normální sezónní pas. A pak to budeš mít. Ty vole, pojď, pojď, doběhni tam už. Doběhni tam. Seber to, dělej. Seber to. Máš to, dobrý, dobrý. Tak, lehni tady, odpočívej. Odstřelovací puška pažba. Hej, ale to se může hodit. Dobrý tu, hej. Alež dneska dá 100 000 odběratelů. Viděl jsem a už jsem říkal, že mu to přeju. Že je to frajeristo. Hele, podíváme se teda na tu novou výstroj. Co tady máme? Takže útočná puška, to teďka máme tuhle čupku. A máme tam nějakou novou součást. Jakou, vole? Puškohled novej, ukáž. Zajímavej. A nebo tenhle hajzl. Piče, to vypadá zvláštně, vole. Má lepší přesnost a lepší dosah. OK, dáme si teda tenhle. Co to máme dál? Podvěs, ukáž. Lepší manipulace. OK. Počkej, to je s granátometem. Tak to si dáme, granátomet potřebujeme. Tak, pulzní máme co? Ty vole, to se hodí, tam je o mnoho lepší přesnost. A hlaveň dlouhá, což má lepší poškození, ale opět zase o něco horší manipulace. Ale dáme si ju. Ha! Dívejte se na to, kurva, jak to vypadá, ta bouchačka. Celkem vraženě, co myslíte? Dobrý, a dáme si to trošku do nějaké rozumné barvy. Jak to vypadá nejlíp, vole. To s těma zbraněma je super, jak si je rozložíš, ty kráso, hodně dobrý. Však to bylo jedno z největších lákadel právě na tady tohle, no. Jakou si tam dáme barvičku. Tady ta Alpin, ty vole, vypadá dobře. A i tahle. Karol, si plánuješ nějakou akci, až budeš mít 10k? Ale uvidíme. Víš, popravdě třeba nad tím jsem přemýšlel, že pokud fakt se mi někdy v životě podaří, abych byl prostě jako už známější, fakt jako že už známej přes to YouTubeko, tak třeba, že bych udělal sérii, že bych jezdil po celé republice po fitkách a v každém fitku si zacvičil, víš prostě, a podíval se to fitko jako ohodnotil, ne samozřejmě, že bych hejtoval jak piča, jo, prostě každý fitko má něco do sebe, ale takový zajímavý, víš, že bych jezdil po republice a fakt v každém fitku v republice bych si zacvičil, tyva. Nekoukal si včera na Movies on Live, ten pokec o filmech, jak se na konci pohádali a jednoho recenzenta vyhodili, že neviděl Lovce Jelenu. Tak ty vole, si neviděl Lovce Jelenu a pičo dělá v Movies on, tak to se ani nedivím, vole, víš co. Hej, kurva, jakou si dáme barvu zbraně, vole. Jakou si dáme... Jo, mám vybraný. Tohle. Naštěstí je to zamčený. Tak počkej, co si dáme, vole. Hele, tahle vypadá dobře, tady tohle. OK, tak a dáme si snajperku. To si necháme tuhle čupku, no, takže nic, OK. Tak to je dobře hustý, jak ten zombie řve. Jo, v tom Battlefieldu, je to zajímavý, oni jako zatím... Nikdo ještě neví, co to přesně znamená nebo neznamená. Uvidíme, no, necháme se překvapit. Další zápas. Carlos Vemola versus Carlos Benda. Kamo, tak to by nebyl zápas, to by byla pár vteřinová záležitost, vole. Piča, jsem mrtvej.
Kunda bez, vole. Ahoj, nechtěl by si přidat aktuálnější vlogy a ne 3 týdny staré? Snad to nevyzvělo nějak útočně, se ptám. Hele, v pohodě, kámo, samozřejmě je to klasický dotaz a dívej se, kdybych to musel točit jako fakt, jako aktuální, tak já už bych musel, vole, časově strašně jako s tím hektický, vole, spěchat, jo, protože natočit vlog, jít ho, vole, nahrát, udělat k němu tu fotku a podobné věci, když to mi většinou dělají kámoši v 95%, ale už bych musel spěchat, nebo to, že když mám takhle předtočeno, tak na to mám svůj čas, prostě pohodičku a nehodí mě to. Což mi absolutně vyhovuje, poněvadž jakmile bych prostě musel s něčím spěchat, tak je to pro mě na hovno. Prostě rozumíš, kámo. A nebo to, že já natočím denní vlog, ale musím být třeba ve fitku, jo, a jsem tam někdy třeba celý den, takže to nemám kdy nahrát a podobný chujoviny. Zkrátka by mi to takhle absolutně nevyhovovalo a proto to mám tak, jak to mám, no, kámo. Tak. Půjdem tady sebrat tenhle dovednostní bodík, si nabídneme. Ale Sofil, kámo, mrknu se na to, jak dostreamujem. Tak to zčeknu. Ty vole, viděli, piče, ještě tady jeden. Hoši, viděli jste mě, jak jsem je tady teďka všechny vykiloval? Nejvíc na pána, ty vole. Nejvíc na pána, to musíte uznat, že tohle bylo velice profesionální. Tak co mám udělat? Jo, sebrat letadlo, OK. Dobrý, letíme. Ty pičo, se nějak blbě ovládá. Ty vole, s tím máme letět celkem daleko, nevadí. Až tam za ten kopec. Ale tam v chvíličku doletíme, o nic nejde. Jinak ten Gok ostrov Lebek, no tak nějak vypadá ten ostrov. Až tedy bez té civilizace. Fakt se na to těším. No a tu s Petulinou, i když samozřejmě vím, že to je to jenom lehce průměrně hodnocený. Ale prostě víte co, já vím, co od toho filmu čekat a já se určitě bavit budu. Samozřejmě Logan je Logan a hodně dlouho se neviděl lepší film, než právě Logan. Ale prostě s Petulinou jsme se tak nějak domluvili, že vždycky budeme chodit den před prasečákem do kina. Piče, blíží se raketa, proč? Tak jde do hajzlu. Dobrý. Ty pičo, to bylo ochlup, vole. To bylo sakra ochlup. Jo, takže minule jsme byli na Loganovi, teďka jdeme na toho Konga. A za dalších 14 dní půjdeme zřejmě na život, jestli víte, co to je. Hraje tam Gyllenhaal, potom ten, Deadpool a ještě jakási frnda. Vypadá to, je to takový hororový sci-fi z vesmíru, vypadá to velice zajímavě. Takže uvidíme. Pičo, leď, se tomu nějak nechce. Ty vole, pozor, stromy, kurva. A do piči. To prtele, dobrý, přistál jsem. Co je? Proč vedlejší mise nesplněná? Jsem tady s tím letadlem, jsem? To co se vám kurva nelíbí. Jsou parchanti. Chtěli jste, aby tady to letadlo přistálo. To, že je o pár metrů vedle od runway, to vám přece nemůže... Jste čuráci, fakt, ty vole. Spravedlivý, vole. Adam 808C, myslíš, že Fety půjde do sebe a bude hubnout díky tomu pásu, nebo že se na to počase vysere? Hele, já se na to dostal velice dobrou otázku do Asku, který zřejmě budu natáčet asi v neděli odpoledne, nebo nevím kdy. Ty Asky nechci točit moc často, stačí tak jednou za 7 až 10 dní. Ale v neděli budu točit Ask, kde je velice dobrá otázka na Fety Pillowa. Ale hele, k tvé otázce jsem prakticky přesvědčený, že to Fety nevydrží, jo? Třeba byl bych velice rád, kdybych se jako mýlil, ale on to nevydrží prostě. Tak. Spartacus CZ2. Proč už nestreamuješ tak jako dřív, myslím tak frekventovaně? Hele, to není pravda, popravdě. Zcela upřímně si myslím, že je to spíš naopak, že streamuju teďka víc než dřív. Ale při nejhorším tak čivo, jak ten průměr je opravdu stejný, možná větší. Fakt jako, bez srandy. Když jsem začínal streamovat, úplně z začátku,
tak jsem, kámo, streamoval tak jednou, dvakrát za týden. Později to bylo průměrně třikrát a teďka ty vole poslední čtyři měsíce, cca poslední čtyři měsíce, streamuju průměrně tak čtyřikrát, pětkrát týdně, jo, to pozor. S tím, že sice je to jako, že někdy prostě streamuju ráno, někdy odpoledne, někdy večer, je to jako takhle časově, je to po každý jinak, ale streamuju fakt jako více spíš. Jo. Hele, ale ta krajina je nádherná, to je pěkně udělaný tu Bolívii. To se zase musí nechat. Tak jo, páně rávové, to je teď pro dnešek všechno, už bude půlnoc, já už se musím pomalu chystat spinkat, blbceze, For Honor tě nebavil, že už nestreamuješ. Ty kámo, od té doby jsem ho moc nehrál, ale určitě si ho ještě dáme. Takže jo, páně rávové, já se skočím osprchovat, nice, a půjdu spinkat. Užijte si zbytek noci, tak již vejte chrápat, je ty vole půlnoc. Vy, co koukáte z záznamu, tak kurva fix, děkuji moc, že mě sledujete. No a zase někdy brzy, na viděnou. Mějte se, čau, čau.